Zpěvák! Říkám si Francek Afrika. A já Filip Sanchez. Chystáme se do LPčka. A kde to je? No přece v LPčku na Palmovce. Kdy to bude? Vezeme muziku z Mexika. 26. dubna. No a v kolik se sejdem? Na 7, to je jasný. Ať vypijeme nějaký drinky, ne? A kdo vystupuje? No přece, nechcete to někdo hrát? Já mám koně stájený. Já mám koně stájený.